vyšetřování požáru školy skončilo. S jarem přibylo návštěvníků sběrného dvora a skřítek z výdálek baví děti i rodiče. Kino promítá filmy přímo v obýváku. Jarní výsadby stromů jsou v plném proudu a farnosti vysílají bohoslužby na internetu. I o tom v nových zprávách. Jak moc jsme o Velikonocích porušovali povinné nošení roušek a jak ústenky z dílen dobrovolníků pomáhají, odpovíme. Příčina vzniku neznámá, odloženo. Definitivní verdikt policie. Půl roku trvající vyšetřování a analýzy nezjistily, proč v loni o prázdninách vzplála část střechy základní školy ve Skřečoni. Požár a jeho následky způsobily škodu za skoro 6 milionů korun. Teď už je budova opět v dobré kondici a s ještě lepším vybavením. 6. srpna 2019. Šok pro Skřečoňáky. Plamen ničí více než 100 let staré dřevěné prvky střechy a půdního prostoru. Hasiči zasáhli rychle. I tak byly škody nemalé. Přímo na střeše a taky v patrech pod ní, kam zatekla voda z hašení. Odstraňování škod trvalo půl roku. Hned po požáru jsme odhadovali, že ta škoda bude kolem 5 milionů korun a je vidět, že ten odhad byl poměrně přesný. V této chvíli jsou veškeré následky odstraněny a škola dovybavuje ty třídy. My od pojišťovny dostaneme asi 5,3 milionů korun a asi 600 tisíc činí ta částka, kterou nám pojišťovna neuhradí, ale to je proto, že my jsme v té souvislosti s tou opravou těch prostor už dali některé věci do modernějšího, novějšího stavu a vybavili se modernějšími prostředky. Požárem zasaženou část střechy museli tesaři postavit od základu. Založili nový krov, položili krytinu. Totéž platilo pro strop mezi učebnou v druhém podlaží a půdou. Ten původní, promáčený, bylo nutné strhnout a nahradit ho. Z dalších prací zmiňme například nové elektrorozvody, omítky, opravu podlahy v druhém podlaží nebo lokální opravy stropů. Veškeré vybavení, nejenom učebny, ale i kabinetu bylo zcela zlikvidováno, ne požárem, ale samozřejmě hašením. To znamená, veškerý nábytek, pomůcky z 90% všechny šly na odpis. V jakém stavu je to zázemí teď? No teď, jak jste si už nafilmovali, tak je to zázemí vynikající. Máme vlastně celou novou třídu. Zatím teda ještě není vybavena technikou, ale na tom se již pracuje. Nábytek máme již postavený, kabinet je zcela nový, takže máme krásnou třídu a zřizovatel k nám byl velice vstřícný v tom, že jsme si mohli vlastně doobjednat i věci, které původně ve třídě nebyly. Výslechy, ohledání místa požáru, znalecké posudky z různých oblastí, odborná vyjádření z oboru kriminalistiky. Půl roku trvající vyšetřování nezjistilo, co bylo příčinou požáru. Provedeným prověřováním bylo úmyslné zapálení jednoznačně vyloučeno, přičemž nic nenasvědčuje ani nedbalostnímu jednání. Rovněž nebylo zjištěno porušení předpisů, které by mělo souvislost se vznikem požáru. Já musím pochválit všechny za perfektně odvedenou práci. Bylo jí hodně, trvalo to asi 3/4 roku. I ta škola byla v omezenějších prostorách, ale teď máme novější, hezčí školu, což by nemělo znamenat, že by měly vznikat další požáry. Opravy po požáru probíhaly za provozu školy, byť s menšími omezeními pro žáky i učitele. Paradoxně krátce po skončení prací museli prostor opustit kvůli opatřením spojeným s tažením proti koronaviru. Zda se sem děti vrátí ještě do letních prázdnin, je otázkou. Zahradníci začali s jarní výsadbou nových stromů. 50 havrů město objednalo pro sídliště v Tovární ulici. Přibližně 2 metry vysoké sazenice se časem postarají o přirozenou, estetickou a zadržovací funkci, aby smetí od popelnic nelítalo všude kolem. Dalších 80 stromů na jaře zahradníci vysadí v ulici Okrajní u dálnice ve Starém Bohumíně. Duby, javory a habry plus na podzim ještě 40 jehličnanů vytvoří pás protihlukové izolační zeleně mezi zástavbou domů a autostrádou. Stát nařídil obnovit provoz úřadu v maximální možné míře s podmínkou, že budou dodržena pravidla bezpečnosti a prevence. Ministerstvo zdravotnictví pro úřady ukončilo mimořádné opatření spojené s koronavirem. Radnice v Bohumíně proto vrací od pondělí 20. dubna úřední hodiny do běžného režimu. V
pondělí a ve středu bude otevřeno od 7:30 ráno do 12 hodin, odpoledne od 13 do 17. Nadále platí zvýšená dezinfekce prostor, dodržování 2metrových odstupů a další individuální režim v kancelářích. Od 20. dubna začne radnice znovu přijímat také žádosti o občanské průkazy, pasy a řidičáky. Na pokladně odboru správy domů bude opět možné platit hotově. Nicméně, mějte na paměti, maximum věcí vyřizujte telefonicky nebo e-mailem. Plaťte hlavně bezkontaktně. Když nemůžeme na filmy do kina, jde kino za námi. Bohumínská K3 se druhým týdnem připojuje k celostátnímu projektu, díky kterému se můžete na nové tituly prostřednictvím počítače podívat z pohodlí svého obýváku. V nabídce jsou filmy pro děti i dospělé. Teď o víkendu například pohádka Zlaté pírko, válečné drama Nejvyšší pocta a drama Zábava, zábava. Filmy se automaticky spouští v předem stanovený čas. Nejde je zastavit ani vracet zpět. Elektronickou vstupenku vyřídíte na webu k3bohumin.cz. Oproti klasické je cena zhruba poloviční. Navíc stačí jedna vstupenka pro celou rodinu. O prvním víkendu službu v Bohumíně vyzkoušelo 25 domácností. Na 19 000 rychlotestů rozdělil Moravskoslezský kraj mezi 98 poskytovatelů sociálních pobytových služeb v regionu. Mezi nimi jsou domovy seniorů. Například bohumínská městská Cesmína ve Starém Bohumíně obdržela 120 sad. Testem prošli zaměstnanci a také klienti. Výsledky byly u všech negativní. Za 14 dnů je budou opakovat znovu. Podobně testuje zaměstnance také Starobohumínská nemocnice. Bohumín má za sebou zápisy dětí do prvních tříd, bez osobní přítomnosti budoucích prvňáčků a taky bez rodičů. Kvůli preventivním opatřením spojeným s koronavirem proběhly zejména elektronicky, tedy přes počítač. Školy je teď vyhodnocují. Podobně město zorganizuje květnové zápisy do mateřinek. Pro mnohé děti vůbec první návštěva školky v životě, ovšem taky nezbytná administrativa spojená se zápisem. Tak toto v mateřinkách vypadá každé jaro, až na to letošní. Zápisy město vyhlásilo v termínu od 4. do 7. května. Rodiče mohou přihlášky podat buď poštou nebo mailem, ale to s elektronickým podpisem nebo do datové schránky, ale pravděpodobně nejčastější způsob bude vhozením do schránky, která je na budově školy, a to dle pokynů školy, které obdrží na webových stránkách bohumínských škol. Zápisy do mateřských škol budou obdobně jako zápisy do prvních tříd bez přítomnosti dětí a bez přítomnosti rodičů. Informace mateřinky zveřejňují na svých internetových stránkách, případně na stránkách kmenových základních škol. Některé už tak učinili, jako třeba školka Rafík. Nejdůležitějším dokumentem je kopie rodného listu, dále samozřejmě musí být přihláška a k ní přiložen kopie očkovacího průkazu a čestné prohlášení o očkování dítěte. Letos nebude potřeba navštívit osobně dětského lékaře, právě tuto návštěvu nahrazuje to čestné prohlášení o očkování. Na podzim by mohla být v Bohumíně i třída pro nejmladší děti, rodičů, hlavně maminek, které se v září chystají nastoupit do práce. Vznikla by ve FIT školce. Podle předběžných výsledků zápisu do prvních tříd, kde nám přišlo přes 200 dětí a 30 dětí žádá odklad, tak očekáváme, že v mateřských školkách budeme mít zhruba 185 až 190 volných míst. Předpokládáme, že nabídka a poptávka budou v rovnováze. A protože předpokládáme, že se budou hlásit i maminky s dětmi, které jsou mladší než ty děti, které mají do školky chodit, tak proto uvažujeme a máme takový záměr, že v budově FIT školky bude jedna třída maloušku. Bohumín má 9 mateřských škol. Jejich kapacita je 581 míst. V aktuálním školním roce mateřinky navštěvuje 578 dětí. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním.
V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVBT. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Nejen zdravotníci, policisté nebo prodavačky v první linii, také popeláři. V době mimořádných opatření pracují obsluhy svozových vozů technických služeb naplno. Totéž platí pro další úseky městského BM servisu, včetně obou sběrných dvorů. Přestože upravili provozní dobu a přijali určitá omezení, zůstali v provozu. S jarem přišlo hezké počasí a s ním ruku v ruce úklid domu či zahrady. Před stabilním sběrným dvorem odpadů se mnohdy stojí fronta. Lidé, kteří zůstali doma, mají více času, více se věnují úklidu jak domů, tak zahrádek a ten zájem o návštěvu sběrného dvora narůstá nebo narostl. Lidé tím, že se i možná trošku doma nudí, tak to chápou jako takové zpestření toho běžného dne a využijí to jako atraktivní návštěvu nějakého místa, kde třeba celá rodina nikdy nebyla. Je to zbytečné, aby rodiče, kteří potřebují uklidit odpad, aby sebou brali děti nebo nějaké další příbuzné, ať tam jedou prostě v tom nejmenším možném počtu. Největší zájem o sběrný dvůr bývá kolem víkendu. Například v pondělí 6. dubna areálem prošlo 107 lidí. Těsně před Velikonocemi ještě víc. Materiál zde musí rozstřídit, za což někteří obsluhu nevybíravě častují. Bohumíňáci dvůr využívají zdarma. Teď v době, kdy teda se zdržují zejména doma, tak samozřejmě ten nápor se dá očekávat. Proto oceňujeme i opatření BM servisu, které neuzavřelo sběrné dvory úplně, omezilo provoz dočasně tak, abychom umožnili občanům odvážet odpad. A taky to bylo z toho důvodu, aby se nám tento odpad nehromadil pak u běžných popelnic s komunálním odpadem. Vhozením do popelnice nebo do kontejneru k třídění pro většinu z nás příběh smetí končí. Pro pracovníky technických služeb naopak začíná. Svoz odpadu navzdory například nemocenským se v době mimořádných opatření daří díky úsilí pracovníků udržet. My v té koronavirové době jsme se snažili od počátku to uchopit ve smyslu udržení všech těch našich hlavních činností tak, aby lidé nepoznali, že se vlastně něco děje. Takže když to vezmu po pořádku, tak co se týče odpadu, tak jsme od samého počátku sváželi odpad, neomezovali jsme svoz jak směsného komunálního odpadu, tak separovaného odpadu. V minulém týdnu jsme zahájili podle původního plánu i svoz bioodpadu, takže v této souvislosti svážení jsme neomezili vůbec. Co se týká další činnosti v oblasti odpadového hospodářství, tak je například blokové čištění města. To jsme zahájili také v původním termínu a myslím si, že ten trend dodržíme a ten plán toho vyčištění splníme. Samozřejmě taky třeba ocenit všechny pracovníky BM servisu, kteří i po dobu těch nouzových opatření samozřejmě důsledně vyvážejí odpadky, tak aby město zůstalo čisté, taky byla i zvýšena četnost zametání silnic. Funguje taky provoz údržba, dodávky tepla nebo automečka. Jakmile dorazili, byly zaměstnancům k dispozici dezinfekce a ochranné pomůcky. Popeláře, instalatéry, veřejně prospěšné pracovníky a další podpořili také dobrovolníci. Našili jim textilní roušky. K aktivním skupinám, které se ve velkém v uplynulých týdnech pustily do šití roušek, patří dobrovolnice ze spolku Alma Mater. Za měsíc jich zhotovili 600. Ústenky pomohly přátelům i na řadě dalších míst. Objevily se třeba v záblatí na oblíbeném rouškovníku. Pomohly mimo jiné onkologickým pacientům, které sdružuje spolek Profit 12. Jemu nabídli pomoc i mnozí další dobrovolníci. Například Petra Butorová jich zhotovila na 70. Onkospolek zajistil nemocným členům distribuci roušek přímo domů. V šicí dílnu se dočasně změnila taky požární zbrojnice v Kopitově. Tamní dobrovolní hasiči šijí a chtějí ušít až 2000 roušek s podporou nadace ČES. Věnovali je například do charitního domova seniorů.
A rovnou na velikonoční pondělí trochu jiným dárkem překvapila místní cukrářka Hana Křivohlávková, a to vojáky, policisty a celníky na místních hraničních přechodech. Prostřednictvím dobrovolných hasičů ze Starého Bohumína je obdarovala 30 domácích mazanců. Nový územní plán Bohumína, platný od roku 2014, se po 6 letech připravuje na první velkou ucelenou aktualizaci. Nejvíc požadavků ke změnám mají obyvatelé a firmy, nejčastěji proto, že chtějí stavět rodinný dům tam, kde to dnes není možné, nebo plánují rozvíjet podnikání. Takových podnětů radnice registruje přes 70. Taky Bohumín chce do územního plánu zavést své aktuální plány, třeba zrušení části dobývacího prostoru u Kališova jezera. To souvisí s rozvojem rekreace, dále aktualizovat koridory pro kanalizaci nebo zredukovat plochy územních rezerv. Do připravovaných změn může veřejnost nahlédnout na radničním odboru rozvoje a investic v době úředních hodin. Veřejné projednání je vzhledem k opatřením kvůli koronaviru přesunuto na 3. června. Nejvýznamnější svátek pro křesťany letos bez přímé účasti věřících v kostelích. Velikonoce poznamenala mimořádná opatření přijatá kvůli koronaviru. V této situaci pomohla moderní technika. Taky farnost ve Starém Bohumíně se rozhodla zprostředkovat velikonoční mše svaté na internetu. Obřady vedené otcem Kalixtem tamní farníci živě přenášeli na Facebooku. Přenosy z kostela Narození Panny Marie sleduje pravidelně několik desítek lidí. Posílají také vzkazy, například, že jim chybí společenství na mších svatých a těší se, až budou setkání v kostele opět možná. A dívají se nejen Bohumíňáci, rovněž lidé z okolních vesnic, včetně těch z Polska. Pozdrav doputoval otci Kalixtovi i od farníka z Prahy, Jižního Města. Skřítek z vídálek je malý čipera, kterého zajímá všechno kolem a ještě inspiruje ostatní, ty nejmenší z nás. Mateřinka Skřivánek ho povolala do služby poté, co děti v době koronavirových opatření zůstaly doma. Aby se jim po školce nestýskalo, píše jim z vídálek dopisy, třeba s říkánkami a nápaditými drobnými úkoly. Samík, Andrejka, Mareček a další děti plus jejich výtvarné počiny nejen velikonoční. I ty nejmenší děti jsou se školkou ve spojení s pomocí internetu a rodičů. Každý týden mateřinka zveřejňuje na webu nové 2 až 3 zvídálkovy dopisy s úkoly. Každý odkaz začíná motivačním dopisem, který je psán formou obrázkového čtení tak, aby si jej mohlo přečíst dítě společně s dospělým. Dále jsou zde přiloženy náměty na výtvarné činnosti, hry nebo pracovní listy. Ten nápad být s dětmi v kontaktu a zpříjemnit jim chvíle doma formou úkolů vkládaných na internetové stránky jsme zachytili jeden den před uzavřením naší mateřské školy na sociálních sítích. Tato myšlenka se nám zalíbila a během víkendu jsme rychle tvořili koncepci a první verzi odkazu. Na stromě je domeček, raduje se frapeček. Budky jsou i pro síkorky, ví to kluci, také holky. Z vídálek děti a rodiče přizval například k výrobě improvizované ptačí budky. Postačila obyčejná krabička od čaje, trocha barev, papíru a drobných výtvarných doplňků. Záleží na tom, o jak staré dítě jde. Dítě ve věku 3 let bude jistě potřebovat větší pomoc dospěláka, ale takový předškolák si již poradí lépe a bude spíš potřebovat jen slovní radu, jak na to. Těší nás, že děti a mnohdy jejich rodiče zapojují svou vlastní fantazii a naše podněty, nápady dále rozvíjejí a vylepšují. Přicházejí nám velmi milé zprávy, kdy nám rodiče právě popisují, jak se děti na dopisy z vídálka těší, jak plní úkoly, co se jim podařilo. Občas přicházejí i takové krásné osobní vzkazy, v nichž nám děkují za tuto aktivitu a tyto zprávy nám dělají v současné době a v tom stavu, ve kterém jsme, obzvlášť velkou radost.
Zvídálkovi dopisy se vzkazy, říkankami, odkazy na písničky a zajímavými úkoly školka zveřejňuje na svých internetových stránkách. Jsou volně přístupné a mohou tak inspirovat ostatní. Začala rekonstrukce největšího úseku na letošním seznamu chodníků města k opravám. Stavební firma pracuje v Lidické ulici, provoz tam proto lokálně řídí semafory. V 800 metrů dlouhé trase bagry odstraní starý asfalt, na mnoha místech velmi poškozený. Zmizí také staré silniční obruby a nahradí je nové, přibydou betonové ležaté přídlažby. Nový povrch chodníku bude opět živičný. Za rekonstrukci Bohumín zaplatí 1 milion 800 tisíc korun. Už v předstihu město v ulici rekonstruovalo veřejné osvětlení, instalovalo 25 nových úsporných lamp s tím, že sloupy vysunulo blíž k železnici. Původně se totiž nacházely uprostřed chodníku. Investici plánuje v Lidické ulici taky kraj. Půjde o celkovou rekonstrukci vozovky a opěrných zdí. Ani do letošního rozpočtu ji ale nezahrnul. Policisté a strážníci řešili o prodlouženém velikonočním víkendu častější porušování povinnosti nošení roušek. Většinou stačila domluva. V 6 případech nepomohla a přestupek bude řešit správní orgán. Nově místo obce přímo hygienici. Zaznělo na dalším zasedání krizového štábu. Tam také padlo, že Bohumín je připravený a má ubytovací kapacity pro lidi bez domova, u kterých by vzniklo podezření na onemocnění novým koronavirem či byla nutná karanténa. Město by ve spolupráci s místní charitou využilo zázemí denního centra a noclehárny. Má rovněž k dispozici několik bytů, a to pro osoby policií vykázané z bydliště. Jde o požadavek kraje. A sousední Dolní Lutyně uvolnila peníze a dobrovolníci vyrábí 3D tiskem ochranné štíty. Ty pomáhají mimo jiné lékařům v bohumínských ordinacích. Do středy 15. dubna večer mělo na Bohumínsku, tedy v oblasti Bohumína, Dolní Lutyně a Rychvaldu, pozitivní test na koronavirus 14 lidí. Karvinsko v tu chvíli zároveň hlásilo už 16 uzdravených. Vystřihnout z papíru, vybarvit a sestavit například velikonočního zajíčka nebo slepičku zvládla malá Adélka na jedničku s hvězdičkou. Zkušené učitelky umí děti zabavit. V Bohumíně zajišťují hlídání i v době koronavirové, kdy jsou školky uzavřené. Službu město zajistilo pro děti rodičů pracujících zejména v první linii, ať už jde o policisty, zdravotníky nebo třeba prodavačky. Využít ji ale může prakticky kdokoliv, stačí se předem telefonicky domluvit. První 3 týdny zajišťovaly program učitelky mateřské školy FIT. Teď štafetu přebrala mateřinka v Nerudově ulici. Hlídání je určeno dětem ve věku od 3 do 10 let. Až do odvolání je zrušeno oblíbené nedělní venčení psů z městského útulku. Krok navazuje na platná mimořádná opatření. V okamžiku, kdy bude venčení opět možné, o tom útulek přinese informaci na svém sociálním profilu. Adopce nicméně pokračují dál. Z nabídky psích útuláčků vybírá Radka Matonogová. Veteránem se srdcem na dlani je Andy, radostný, mazlivý, dovádivý a hravý pes, který miluje společnost lidí. Čtyřnohý dědeček hledá někoho, kdo se postará o barevný podzim jeho života. V útulku čeká na nový domov už poměrně dlouho, snad se ho dočká. Domek se zahradou by se líbil Bobimu. Kříženci je zhruba 9 let. Povahou kamarádský, veselý a mazlivý, přitom klidnější pes a v některých situacích, pravda, taky trochu žárlivec. Na vodítku netahá a pamlskem tento chlupáč středního až většího vzrůstu nikdy nepohrdne. Black se do útulku dostal po úmrtí pánička, na kterého byl fixovaný a měli krásný vztah. Kříženec středního vzrůstu je hodný, přátelský, poslušný a klidný. Dodržuje hygienické návyky. Původně žil v bytě, je taky dobrým hlídačem. Na cizí si rád zaštěká.
A ještě dva příběhy, které už mají dobrý konec. V novém domově se zabydlela kříženka Cane Corso, která se do útulku dostala v zanedbaném stavu. A z šance na lepší život se raduje taky mladá kříženka jezevčíka menšího vzrůstu. Psí slečna si v dočasném azylu pobyla jenom pár dnů. Sledujeme dění v Bohumíně. Aktuální informace nabízíme každý den. Novinky zveřejňujeme online v informační liště, ve vysílání v síti kabelových operátorů. Sledujte sociální profily naší televize a města, Facebook a Instagram. Radnice zveřejňuje zprávy také na webu bohumín.cz a rozesílá je službou e-info. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Po zprávách si dnes dáme trochu muziky. Zahraje bohumínská rocková kapela Grok. Tentokrát ovšem nabídne své písničky v jiné verzi. Akustické. A to hned tak neuslyšíte. Vrátíme se do roku 2018, kdy kapela v Praze křtila klip k nové skladbě nazvané Pod lajkou z překřížených hnát. Předtím přidají další pozdravy zpěvačka Monika Absolonová a moderátor Aleš Háma. Díky za pozornost a na viděnou.